Dobrý den, dámy a pánové. To je úplně nečekaný přitok. Vítám vás u pátého hracího dne Spring Splitu Iris League. A dneska tady budeme mít velice zajímavý zápasy. Hnedka tady vidíme Sands of Stone proti Pogres. A doufám, že třeba uvidím tak napínavou hru, jako jsme ji viděli minule. To byl čtvrtek a ta hra byla jen tak. Tak, viděli jsme tam vybanovaného Adiho na topu. A vidíte, že Pogres aktuálně vyhrávají 4-0, což je vlastně aktuálně nejlepší skóre. A třeba Sands of Stone se jim podaří to trošičku vymlátit. No, s tou nulou u výher, jako chtěl bych tomu věřit, že se teďka hrozně zvednou a začnou comebackovat, jako minulý split jsme si jako říkali, když vyhráli Sands of Stone po dlouhý době hru, tak jsme si říkali, OK, tady jim začne ten streak. No, jestli jim začne streak hned proti týmu, který zatím neprohrál, tak by to bylo samozřejmě úžasný, jako by... Já jsem zvědavý, jak se s tím poperou tady, protože Pogres zatím asi nejtěžší hru jsme se měli proti Sami Productions minule. A teďka jako SS budou mít co dělat, aby je nějak upsetli. Za mě ta první hra je zrovna taková trošku uneven, takže tady máme trošku Davida proti Goliášovi. Teď asi si myslím, že Goliáš má lepší šance, ale uvidíme samozřejmě, co si Sands of Stone napikujou, případně co napikujou Pogres, jestli třeba nebudou až moc koky a vemou něco trošku troly do toho a nějak se jim to vrátí. Nevím, jestli se to stane, ale myslím si, že to je taková... To by aspoň dalo Sands of Stone šanci vyhrát momentálně, je to takový fakt pro ně těžký. Jo, Sands of Stone, viděli jsme tady vlastně jejich picky, kdy oni nemají vlastně až na Xanteo, který tam byl dvakrát, tak nemají moc stabilní čempy, zatímco právě naopak Pogres tam mají, řekněme, stálejší čempy, dvojice, trojice čempů, jak kdy vidíme tam vlastně Addy, tak piknul dvakrát Garena, Twisty Fate a Tryndamera, což já si myslím, že jeho oblíbenější bude ten Garen. Třeba kluci a holky ze Stounu budou chtít jít po Adim a po Vykoušovi, po jeho Smoldrovi. A vůbec bych se tomu nedivil, ten Smoldr minule otočil dost nepříjemně. Jeden vlastně fight, který byl z začátku spíše prohraný, řekněme. A najednou Smoldr, a.k.a. Vykouš, dostal ty staky, začal otáčet ten fight, otočil se tam, padla mu tam krásná kvadra. A v tu chvíli už se ty zase osy otočily a už tady vidíme každopádně bany, tak ať to nepřikecávám. Máme tady ban na Aphelios'e a na Amuma. To jsou takový dost unikátní bany, co tady teďka vidím. No, zvláště teda ten Amumu. Za mě já jsem Amuma už neviděl hodně dlouho, kromě toho, když teďka XPIM byl ještě účet na Vestu, kde jako hraju pod level 30, takže tam jako jsem si to párkrát zahrál jen tak jako pro sradu, že to není náročný v té džungli, ale zase je možný, že Sands of Stone si tady připravovali nějaký surprise pick a třeba Pogres ho byli schopni vyhmátnout, no a nebo naopak dávají třeba šanci tady Miflondovi, že si zahraje něco zajímavého v té džungli, jako že to bude něco, co nebude v banu, jako jsme vídali třeba v banu, nevím jestli třeba proti Miflondovi, ale byl často v banu třeba ta Belvet tam byla, nebo něco jako Xinzhao. Teďka ale vidíme Rakan ještě ze strany Pogres a Maokai se Senou ze strany CSOS. Já bych se vůbec nedivil, kdyby ta Sena byl ban na Vykouše, protože vlastně druhá hranější postava pro Vykouše je Sena. Ale dost mě kluci překvapili, Sands of Stone mě překvapil v tom, že zabanovali Maokaje, který vlastně pro ně byl ze strany Miflonda hranej. A potom tam byl ten Rakan a Gragas, tak Gragas teďka dostal takovej víme trošičku od Riotu lásky a dostal nějaký z krásný cooldownu na ultimátku, takže se vůbec nedivím, že je tam v banu, je silnej docela, teď ty AP damage mu samozřejmě přidali, má nižší cooldowny, ten damage je tam obrovský a Rakan. Úplně si nemyslím, že by Yasuo byl druh, respektive, že by, pardon, omlal se Mikurto, nějak hrál extra Rakana, ale ten Rakan z Grand Entrance a vlastně z Jokwikness je schopný otáčet teamfighty. Yes, a teď Pogres, já se bojím, že tady prostě přijde Draven Camille.
Jelikož už hrál jednou Camille Supporta a za mě je to jako jeden z nejperfektnějších asi momentálních picků do takhle squishy championů, jako je právě Smolder. Ještě k tomu, když Smolder má ten early game opravdu jako weak. Draven samozřejmě naopak s fakt silný early game, co se týče auto-attacků a podobně, tak si myslím, že bude mít velkou advantage na týlence. Tady to podle mě bude muset Crackless hrát hodně, hodně safe na týlence. Přičemž ale hned vidíme i piklýho Zinza, za mě jako super zo Smoldra, vzhledem k tomu, že ta ultimátka má dost jako utility, vzhledem k tomu, že všechny ranged championi prakticky Zinzaovi nedávají damage, pokud jako tam vlítne. A jako odpověď, možná přijde tady Nocturne, jsem zvědavý, jestli to bude zrovna on, ale jo, nakonec to tam lokli. Je to tam, Mifulon to už hrál, v předchozích zápasech tam měl jednou toho Nocturna, takže to pro něj spíš bude už pick, který aktivně hraje, ale zase do toho Xinze, no nejsem si úplně jistý, jestli je to nejvhodnější, jenom Xin s jeho knockupem, ať je to skrze Q nebo skrze ultimátku, tak toho Nocturna dokáže ze sebe dostat. Takže tam to bude spíš něco možná proti Vykoušovi, ten Draven zase, když se k němu ten Nocturne nalepí skrze vlastně paranoju, tak tu ten Draven by nemusel úplně utíct. Máme tady k tomu ještě ke Smolderovi hodně roamujícího supporta, a.k.a. Barda. A Mikur to už tady jednou hrál Barda. A klasický hledka přichází i Serafín, já si myslím, že u Pogers už jí hrál několikrát, Reze v podstatě zatím hrála jenom Serafín a Hveje, s tím, že zatím to po každý vyšlo samozřejmě, myslím si, že co se týče tý midlinky, tak za toho Hveje to většinou bylo o tom, že Hveje je dost jako dominantní, když nedostává nějaký kem, u tý Serafín naopak je spíš člověk takový pasivní, snaží se farmy, snaží se dostat na ty první itemy a potom hlavně supportit tým kolem fightu. Takže za mě třeba lepší asi pick, i kdyby třeba nakonec skončila na tom supportovi, což se, jako, si fakt nemyslím, že skončí, tak u SOS za mě ten bard je takový překvapivý. Picknout Nocturna s bardem je jako pro mě třeba hrozně antisynergický. Protože když chceš nalítnout in za Nocturna, tak většinou, nevím, není to jako, jako po tom, co Bard třeba někoho jako vyultí hodně lidí. Je to spíš, jako když chceš někoho někde chytit, máš tam někde poblíž teammatey, tak někoho naengageujete. Ten Bard za mě moc úplně tematicky mi nesedí k tomu Nocturnovi, tak jsem zvědavý, jak to nakonec bude vypadat ve hře. Hele, ten Tempid Fate by mohl od Barda, by mohl právě zařídit tomu Nocturnovi trochu prostoru. Zase, když Bard hodí dobře Tempid, tak je schopný třeba chytit Vykouše a Rezu zároveň. A v tu chvíli ten jejich tým bude hodně oslabený, nebude mít tolik damage a mohlo by to vyřešit nějaký teamfight. Ale zase, když se podívám za tým Pogres, tak Draven, Seraphine, Anchor a pak tam máme ten Whirling Death. Tak teď to Seraphine hodí Anchor, Draven tam prostě jenom sešle své sekírky a může tím pokolektit, když bude mít samozřejmě dostatek taků, tak pokolektí ty killy a nebude to pro ně složit. Takže je to v tomhle tom, jako bude to hodně spíš, myslím si, že na bázi těch jednotlivých linek, jak se jim bude dařit. Každopádně za tým Pogres, jak si říkal, Draven s Camille na butu. To je hodně obávaný kombo, obzvlášť do Barda a Smoldra. Úplně teďka jako trošku lituju kluky. Nepomohli si tím Bardem, myslím si, že si jako pomohli minimálně ne jako na té lince. A samozřejmě ještě přichází Cassante, protože Laker je prakticky Cassante. A tam asi není nějak nutný jiný komentář. A s tím, že Viktor jako za mě je tady v tomhle případě takovej jako Dark Horse, nevím úplně, co by přesně měl dělat, vzhledem tomu, že nehraje se tolik, je to hodně teďka off meta pick, bych jako řekl, nemyslím si, že to má velkou hratelnost, ani to není banovaný, že by to bylo nějak extra strong. Možná v rámci toho týmu si říkali SOS, OK, mají tam Zinza, mají tam Camille, budu nalítávat in, dobrý, že tam můžu hodit prostě tu gravity sféru, slownout je, pak je zastanovat, ale zároveň nevím, jestli je to, co budou SOS jako ve skutečnosti potřebovat pro to, aby tuhle hru vyhráli. Natož teda jako když přijde tady zase pro Adiho Garen, který v podstatě přímo counteruje Cassanteho, tak si myslím, že to
trošku posvětilo tady osud této hry a jsem jako trošku skeptický vůči teďka té kompozici SOS. Rád bych řekl, že tam vidím nějakou naději, ale zatím to teda pro mě vypadá jako úplně jasná hra pro pokrst. Jako já si nemůžu pomoct. No, já i řekněme, držím trošičku palce Sense of Stone, že bych jim přál aspoň to jedno vítězství. Přesně, vítězství, jako to asi všichni, no. Že Pogres to tam si pojistili hodně Garenem, a.k.a. Adim na topu pušujícím monstrem, který vždycky byl schopný propušovat top, potom si pomoct dole ještě vlastně vzít další turet 1-2, jak kdy, samozřejmě to hodně podle hry. A tím získal hromadný, jako velké množství goldů pro svůj tým. Mm-hmm. A já si úplně myslím, že ten Xante do něj, že si Adi nebude do něj jako moc toho Xante obrát. On byl schopný divovat i mnohem tvrdší čempiony na tom topu, typu Darius a takhle. Takže si budeme necítím to úplně dobře, ale a musím říct, že kluci se Senosou se dobře vyspali a že třeba bude opravdu lakr. Tak a už jsme no, bylo by to super. Bylo by to super. V early gameu vidíme, že tady nepřichází žádná extrémní jako náhodná změť, ať už teda jako invadů nebo podobně. Všichni budou standardně si hlídat džungly, nechtějí nic riskovat. Já si myslím, že třeba pro Pogres tady není ani jako šance, aby v tom early třeba i prohráli na ten invade, protože Smolder jako nemá absolutně damage. To samý se dá jako říct i o tom Viktorovi, který samozřejmě taky z začátku není tak jako powerful, jako když je potom třeba na jednom, dvou itemech. Aspoň co se týče teda, když to porovnám relativně teďka s Pogers, kdy prostě Garen na levelu 1 relativně dost strong, Zinzo to samý, Seraphine taky, Draven mluví sám za sebe, Kamil speciálně taky. A na botu, že tam možná Vikouš bude čekat s Jazem vlastně v tom ši. A ne, kluci to berou obezřetně a jdou kolem Durety. Krkas a Mikurto jsou obezřetní. Asi tam něco čekali, možná ta Varda, co tam je, jim k tomu pomohla. A uvidíme, co se tam bude dít. Tady vidíme standardní výměny Adiho s Lakrem, ale tohle to je výměna spíše pro Adiho. No, Lakr ale hezky odpověděl, se myslím, tady na botu už si můžeme všimnout, že Jazu bude hnedka zaujímat jako pozici hodně, hodně vepředu, aby pak doskočil na Kreklese, protože ten Smolder, jak jsme říkali, je mega teďka squishy, ještě k tomu nemá ani žádný defenzivní spell, má vlastně Flash a Ghost, takže nebo respektive ne, že by Ghost třeba nebyl defenzivní, ale rozhodně mu to nedá víc životů, pokud na něj naletí Kamil. A v tomhle případě asi bude důležitý i pro tyjo, teďka top lane, aby si Ade tady dával pozor, vzhledem tomu, že Laker jako má o dost víc životů, a přičemž teda evidentně s tím Ignitem Ady nemá problém, má vypočítaný damage, ale Honzík mezi tím přichází na pohor, ten by tady měl být celkem v cajku, byl v podstatě pod věží, takže tam asi dajovat Honzík nemohl. Tady Jezu už opatrně přešlapuje v křoví a čeká, kdy Mikurta nebo Krakles udělá nějaký extend, aby se na něj Jezu dostal s hookshotem. A nakonec to nevypadá, že kluci se budou nějak snažit pušovat víc. Tady vidíte Honzíka, jak aktivně jde do Mifflondovy jungle. Máme tady Honzíka a Yasua čekajícího respektive teď už na něj nabíhají. A tady to bude nepříjemný pro Mifflondo. Máme tam hookshot, který ho padnul, Ignite taky padnul a Mifflond utíká s pár životy. Ale mezi tím tady Vikouš i nabije trošičku za turet. A máme tady hnedka 4 lidi na botu za tím Pogres. Zajímavý cheese tady od Honzíka, jako myslím si, že původně chtěl stihnout ještě Mifflonda na tom redku, ale Mifflond stihnul si smajtnout svoje redko a tím pádem už byl relativně dost safe, když tam pak přišel i Yasu.
jako de facto si myslím, že ztratil teďka Honzík trochu času, protože Mifflon se mezi tím může backnout, teďka bude zase mít spavnovící se kempy na topu a případně bude mít i trochu větší tempo, dokonce i pro toho Kraba, s tím, že teďka je Honzík teprve na blůčku, takže jako nic tak hroznýho. Myslím, že pro SOS naopak to byla relativně fajn situace, že si poradili s tím hezky, nakonec toho nebyl ani dive a teďka ta hra je zase v takovém, jako si myslím, že módu, kdy budou všichni teďka se soustředit spíš na farmu a zase maximálně něco budou iniciovat jungleři. Já jsem teďka koukal, jak vlastně Reze musela backnout po tom, co šla na bot, a to dalo trošičku šanci Pohorovi nabrat pár CS-ek navíc, i když tak se omlouvám trošičku tam rozeměný, každopádně vypadá to, že je to na tu farmu docela equal. A takže vlastně, co si budeme, ale Reze nestratila. To je to zajímavý, protože si dovolila užít na bot poměrně v early. A tady máme Mifflonda a Lakra, jak se honil za Adym, byl tam slow, teďka uvidíme, jestli tam padne ten Fear. Flash od Adyho v poslední chvíli, těsně před tím, než na něj dopadl Unspeakable Horror. No jo, Pogers viděli teda Nocturna na topu, takže si jdou pro toho dráčka zadarmo. Vypadá to, že teda Mifflond ani nebude odpovídat Graby, který už se mimochodem spavli. Radši pomůže Lakerovi zapušovat tu linku, aby potom se mohl Laker v pohodě backnout. Nebo možná se tam ještě pokoušeli o kill, to upřímně nevím. Mezitím Mikur to tady se snaží stýlovat draka, nevím, jestli si na to nezaplatí nakonec životem. Je to nebezpečný stát takhle blízko ke Kamil, když je hnedka za zdí Zinzo, ale vypadá to, že Jazu taky chce jít už konečně backa, možná má už nějaký item, co by se mohl i pořídit, hezký ruby krystal nebo něco takovýho. A Mifflon teda nakonec opravdu šel na ty graby, takže bude tady klasická výměna, jak jsme se domluvili, je to teda, dejme tomu, nugetky za křídílka, ale mezi tím na botu Crackless dostává dosti nahitováno. To je, prostě musím uznat, v jedné chvíli, jakmile podceníš Kamil Early, a ti to většinou stojí život. Tady vidíme Reze a Anchor, ale Reze už nemá manu, Honzík je hnedka za ním. No, štěstí, ale pro Pohora měl svůj flash, takže stačilo odflashovat pryč, přičemž Mifflon tady už taky úplně toho tolik nevymyslí společně s Honzíkem, maximálně kdyby tady Honzík chtěl invadit, přičemž ale na medu. Vidíme Jazu, přišel gankovat a Mikur to tady je hnedka, jako s odpovědí. Možná jsem podcenil toho Barda, jestli čekali, že bude takhle moc roamovat Jazu za tu Kamel, tak zase Bard je celkem dobrý na to, aby follow-upoval takovýhle roamy. A případně teda zajistil to, že jeho spoluhráči, ať už na topu nebo na midu, nebudou 1v2. Přičemž ale teďka přichází tady do botový jungle, s tím, že na Jazu nakonec tom nějak neengageoval víc, protože samozřejmě pořád tam byl ještě Smolder, který se sice rekolnul, ale tak už to nebylo úplně dobrý. Já jsem na to koukal, tam vlastně ta trapa automaticky postavená skrz Magical Journey od toho Barda. Jakmile tam jednou vlezeš, hnedka na to máš Cosmic Binding a můžeš givnout Smolderovi přes Super Scourge Breath nějaký ty stavky, po případě i kill, i když si úplně nemyslím, že bude mít veliký damage, ten boost damage tam padne až samozřejmě s jeho tier 2 stakem, respektive tier 2 Super Scourge Breath, který mu pomůžou aspoň s tím plošným damagem. A tady vidíte, jak si Mikurta, on si nedovolí pouze na Honzíka, on si dovolí úplně na všechny, on vždycky k někomu přiběhne, dá mu Cosmic Binding, třikrát si do ní třískne, pošle mu tam Traveler's Call. Demacian Justice! Tady je to zase, jako v předchozích hrách, Ady si šel z farmy na top toho hráče, který ho furt pushuje. Bohužel Laker tam teďka s tím Xantem ještě nic moc neudělá. Je pěkný, že postavil sice Chain Vestu, ale samozřejmě Garenova ultimátka dává true damage, takže bohužel hned tak je na takhle low hápkách, tuším, že ten threshold je nějakých 20 něco procent hápek, kdy prostě ať už máte, kolik máte životů, tak Garen vás s nějaký pravděpodobností execute díky tomu, že vlastně Demacian Justice dává ten procentuální damage podle toho, kolik vám chybí životů. A tím pádem teďka si myslím, že budou mít Poggers o to víc kontrolu na tom topu a další drak taky. Pravděpodobně padne pro ně s tím, že
Nedivil bych se, kdyby padly i ty graby pro ně, kdy Honzík taky může se hnedka přemístit, jelikož v podstatě už delší dobu tam budou takhle čekat. Teď jenom Krekles bez fleše si musí dát větší pozor na tom botu tady, to si myslím, že skoro mohl být kill. Já si myslím, že Jazu už je trošičku nervní z toho, jak Mikur to furt za ním jezdí a vidíme Mikur teďka vybíhat dopředu. Chtěl tam otočit aspoň jednu sekeru, bohužel ta vzdálenost je nepříjemná věc ze začátku. A tady vidíte toho otravného Mikurta, zase si dovolal na Jazu a teďka se tam stavuje i Honzík. Honzík tady s Miflondem ještě fajtí 1v1, přidává se do toho i Jazu, ale paranoia tady nakonec bude znamenat, že Krekles získá svůj první kill, což je úplně parádní pro Sense of Stone. Honzík ale ještě to nevzdává, přichází i v Rolling Death tady od Vykouše a přežívají zatím oba, ale nakonec dvojité Včko na dlouhej range uchytlo jak teda Kreklese, tak tady potom ještě Vykouš byl schopnej skrz své auto taky úplně v pohodě získat další kill a jsou to rovnou 3 killy pro něj, tím pádem nejenže dostal cash out, ale ještě úplně hrozně moc velký influx goldů. To je přesně to, čeho jsem se ze začátku bál, kdy Honzík skočí dopředu, Vykouš za ním, samozřejmě nastakovaný, honí Whirling Death, pozbírá si ty čempy, jak jsme tady viděli, tak teďka posledním autoatakem ještě staknul Miflonda. A... No já se ani nechci koukat, co si teďka koupí. A, OK, máme tam namyšlenost. Takže tady budeme asi vidět Vykouše, který bude se snažit fajtit úplně všechno, co bude moci, jakož samozřejmě mu to bude dávat ty bonusový ADčka, který se mu budou stakovat do pozdějších fází hry a... Vlastně teďka na ten early game si myslím, že to je úplně ideální, přičemž přichází ale gank na top, který nakonec nevypadá, že úplně vyjde. Tam Mifflin si vzal Magical Journey a bylo to dostatečně daleko od Adio, takže Adio se jenom otočil a tady je to, jak očividně Jazu převzal nějakou náturu od Mifflonda a začal být trošičku víc agresivní než předtím a začal si dovolovat o dost víc na Kreklese, protože ví, že ten damage už má, za ním stojí Vykouš s třema killama, takže mu to jenom nahituje a sebere mu to. Tady vidíme standardní výběnu křídílek s Nugget. No a tady ještě přichází hnedka zbytek, ne, to si jen tak pojistili Sense of Stone tím, že tam poslali ještě Pohorka. Říkal jsem si, jestli tam nebude nějaký fight, přičemž ale teďka si myslím, že ta hra už jako se bude vyvíjet velice podobně, jako jsme to vždycky vídali jako poslední dobou, kdy zkrátka ten tým, co si pikne ty dva draky, teďka vzhledem k tomu, že je tuším, že je to Wind Soula, teď úplně správně nevidím, nebo Chemtech Soula, tak se mu to Soulu úplně a přichází zase tady Gonzík na bod, kdy už jako to nejjednodušší, co může být, je sebrat kill na Squishy Smolderovi, Krekles takhle bude o to víc pozadu, ty staky přijdou podle mě teďka vyhlídkově kolem té 30. minuty, jestli vůbec se v této hře dostaneme tak daleko, jelikož teďka už přišel teda čtvrtý kill pro Vykouše, ten takhle na Drainovi už bude mít podle mě brzo další item, doufám, že ne z tohohle backu, to by bylo totiž absolutně insane, ne, dobrý, má tam jenom pírko, takže to je v pohodě a teďka zase se můžu zaměřit poker třeba na mid, protože mají 4 minuty, než bude další drak a myslím si, že ten mid, ten Viktor, je relativně tasty. Nevím, jestli teďka budou úplně se snažit o to ještě tady zastavit Adyho, minimálně Miflond to chce, nebo to chce zkusit. Možná zase tady Ady neuloví ani ten plating, nakonec tomu Turetus musel zbýt asi jeden autoetek, myslím si, že si pro něj teďka i Ady došel a Vykouš už právě se vydal na mid. A čeká na to, zda tady teda budou ho se snažit se co s tom kontestit, ale zároveň Jazu už mu je taky v patách, další goldy pro Draven, další plating, přijdou pravděpodobně dva ty platingy, Miflond tady už taky je a zase stejně jako na topu bude zachraňovat tu věž svých soul lanerů, kteří bohužel zrovna teďka měli back timing takový úplně neideální a Pogres teďka zase jsou dejme tomu v tom vedoucím postavení a myslím si, že jediná ta záchrana by mohl být nastakovaný Smolder, ale za to vydržej už je jako otázka. Teď
tím vidíme, tady Zenzel si bere plůčko. A pušneme nejspíš tady Spogers i ty ten poslední plát, i když pozor, ne, to nepušneme to, protože teďka spadne a už má Ady smůlu, přičemž ale místo plátu tady je stále Laker, Yasu tam zůstává, mezitím tady vidíme fighty v topové džungli, kdy ale je tady i zbytek týmu Pogers, dostává mi Kurto ultimátku od Seraphine, ale nestačí to na to, aby na něj Pogers stačili naletět, nebo zbytek týmu Pogers stačil naletět a získat si ten kill, takže... Trošku tady krize zažehnána pro Sense of Stone a Pogers pokračují ve svém pressure. Ano, celkově, co si budeme, ten pressure už tam mají, Rezu teďka musí pozbírat jenom pár goldů na tom botu. A tady vidíme, jak Yasu šel dopředu nabídnout další kill skrze Whirling Death pro Vykouše a Mikor to musí utíkat. A doufat, že Vykouš se prostě nerozhodnou si ho vzít. Tak je to takový už teďka. Zajímavý pozorovat, jak vůbec ještě můžou se vrátit do té hry SOS, jelikož teďka opravdu, co se týče dominance, tak je to asi jasný, kdo má tu vyšší ruku. Laker i přes Kill Instinct tady určitě nebude moc utíct, jsou tady hnedka 4 hráči, Pogers, Yasu nalítává, jim přichází i teleport jako odpověď, budeme tady nejspíš fightit, umírá i Yasu. Nejhorší je ale, že Vykouš je stále naživu, tím pádem tady ten teleport nakonec... Ani nepřišel, kdo se portil. Viktor, který mu byl asi ten teleport zrušen, tady vidím Seraphine. Reze pravděpodobně se podařilo tam včas skočit a teďka to bude znamenat minimálně jeden nebo dva Herald Charge pro Pogers. Jsou hrozný goldy, teď přesně vidíme toho, co ten Illipush, a tady byla brutální zatáčka doleva a nakonec to byla to zatáčka a krásný bash do tier 2 turety. Ze strany Honzíka a tohle bylo hodně zajímavé. Oni potřebují si nahitovat i ten tier 2 turret na midu a získat tím další jako lead, aby si mohl Ady dovolovat trošičku víc. To stejný Vykouš mohl vyběhnout trošičku dál, Yasu mu tam přes Hextex Ultimate může nabídnout nějaký kill. Tady vidíme, jak Ady se rozbíjá do Mikurta a pak to hnedka otáčí zpátky. A nechce se mečovat se Smoldrem a zároveň i s Bardem. Drift King Honzík si tady bere ještě toho třetího draka. Myslím si, že tý soule budou opravdu blízko. Chemtech soula pro Pogers s tou Seraphine si myslím, že bude ve skutečnosti něco znamenat. Většinou je ta Chemtech soula taková jako nic moc. Takže tohle je asi jeden z mála případů, kdy alespoň některým čempionům to opravdu pomůže. S tím, že samozřejmě ještě Kamil má taky shieldy, takže to je fajn. Nevím, jestli úplně Krenovi shieldy bych do toho počítal. Tady vidíme Adyho v jeho přirozeném stavu, běžícím za někým. Teďka je to bohužel Laker. A najednou se tam ukázal Mikurto, Krekles tam hnedka běží za nima a vymyslí tam něco Ady. Teď jsme tam viděli all in od Lakera, ultimátka. Ignite neutíká. Máma. Pomohla Smoldru získat jeho první kill. Let's go, a je to takovýhle velký shutdown ještě k tomu na Adym, přičemž tady Pohor nakonec bude schopný se dostat i ze spáru Honzíka. Ovšem Pogers zase mají další second tier turetu, pravděpodobně tady si myslím, že by jí měli stihnout pušnout. I když se jim tam spavnuje jenom ten jeden roztoč, tak i ten jeden roztoč ti dokáže ve dvou lidech, jsou to vlastně dva, a dokážou ti pomoct to dopušovat ty dva creepové, ozaště máš brutální damage v tuhletu chvíli, stejně jako Vykouš, tak si vezmeš ten turret a nemůže ti v tom vůbec nikdo zabránit. A každopádně vidíme teďka Razu běžící k midu, zároveň je tam i Yasu v topový džungli týmu SOS a bude se tam něco vymýšlet? No, já myslím, že Pogers tady stále něco vymýšlej a ještě k tomu teďka, když se tam zbíhají SOS, přichází i Tempered Fate na Seraphine, teda to byla minuta a zároveň Yasu, tady je taky krásný encore od Reze a sbírají si Pogers tady jeden kill, přičemž ještě se nezastavují. Možná to vypadá, že budou pokračovat nakonec, ne? Rozhodli se, že viděli možná Lakera, který už nabíhal ze strany, že už to není nejlepší fight. V replay ještě můžeme sledovat jednou, jak tady byla v podstatě odchycená. Teda odchycený tady byl Miflond.
a Mikur to taky jen tak přežil, i kvůli vlastně mistnutému hookshotu od Reze, ale tady co vidíme, se fajtí ještě dál. Je to tak, Locker ten naběh do Vykouše, ale Vykouš už má dostatečný damage na to, aby ho odpušoval pryč. A Eddie teďka si pozbíral vzadu Smoldra a teďka tady máme Damacian Justice a to je Xante. Tady, že bychom viděli už konec hry, protože samozřejmě ty timery nejsou tak vysoký a ještě, ale Pogres mají celkem slušně velkou minion wave, samozřejmě jsou i dost feedlí, minimálně jednu věž bych tady viděl padnout, pravděpodobně budou moc pokračovat v tom fightu, přichází i tady engage na Miflonda, který umírá, ale je tady i pohor znova, Honzík ale ne a ne umřít, no konečně se to CSOS podařilo vlastně shutdownout tohohle Zinza a Pogres jsou takovým pomalým backu, kdy ale Yasuo hned, jak viděl tu příležitost, tak skočil zpátky in, přičemž Ares se tady točí už jak maniak a už jenom Laker ho může zastavit, přičemž pro jako Pogres už tady to není úplně těžký, vzhledem tomu, že Vykouš je stále naživu a dává prakticky více jak polovinu svého damage svého týmu, se myslím. Vypadá to, že padne i druhá věž, budou Pogres tady schopný ukončit, už jsme ve 21. minutě, blížíme se do 22. přichází i Dark, nesparanoje na Seraphine, přičemž ale Miflon zase tady umírá, SOS teďka už nezmůžou vůbec nic a Pogres si tady berou další výhru. Tahle ta hra, to bylo, ze začátku jsem si trošičku myslel, že kluci z SOS vědí, jak do toho přesně jít. Bylo to hezký, podařilo se jim tam vlastně první dva gengy, na bot se jim podařilo poměrně úspěšně vystepovat u Turety, pak tam přišel ten těžší, byl to triple kill pro Vykouše a v tu chvíli Vykouš nabral obrovský damage, který potom jenom snowballil dál do té hry a už ho nebylo jak zastavit. Seč se, Laker snažil, i tak to bohužel bylo málo. Jako taky, prvních pět minut jako od SOS jsem si říkal, OK, tady vypadá, že budou mít vlastně šanci, ale pak, jak přišel ten triple kill, tak už bylo asi víceméně jasný, jak se hra bude vyvíjet a s tím, jak Pogres hráli těch posledních pár her, tak si myslím, že není až tak překvapující, jak nakonec tato dopadla. S tím, že ale zase světlý stránky SOS tady byly, za mě třeba Laker měl dost dobrý ten top lane, s tím, že moc tam sice nevycházely ty genky potom od Miflonda, ale bylo to aspoň z části jako správně směrovaný za mě, s tím, že na botu samozřejmě se Smoldrem asi nic moc dalšího Miflond nemyslí. Ten early game taky, ale byl tam, i když tam šel Honzík invade, tak byl schopný Miflond si nejen securenout redku, ale potom ještě nedostat vlastně odchyceno od Yasua, který tam za tu Kamil invadenul společně s Honzíkem a zároveň SOS i preventli ten dive, který si myslím, že jim koupil i dost toho času. Přičemž ale potom, jak jsme viděli ten druhý pokus o dive od Honzíka a botlinky Pogres, tak tam už zase bylo vidět, že Pogres vědí, co dělají a v podstatě tam ten triple kill pro Dravena absolutně jako tuhle hru si myslím, že už jako ukončil ve smyslu, že nebylo moc už šancí potom pro Smoldra, jak se dostane zpátky. Tím pádem leda, že by počkali a nefajtili vůbec nic SOS a to jim Pogres samozřejmě nedovolili, takže tam už jako bylo to takový trošku možná až pesimistický, ale zároveň se myslím, že ho to jinak nemohlo ani dopadnout. Ale kluci z SOS, tak bylo vidět, že koukali na to, jak ty předchozí hry vypadaly a že aspoň teoreticky vědí, že nemůžou dovolit Vykouše nafidit v těch prvních gengách, protože přece jenom Honzík chodí na ten bod častějiš, získává tam kill, to stejný Jesus Kamil, snaží se engageovat, když je tam nějaká situace, kdy je tam overstay od nepřátelského supporta, tak on ten kill přes ten hookshot knockbackne a Vykouš si ho sezbírá, nebo minimálně, když hraje Smoldra, tak si ho vezme taky. A nakonec to dělá ten damage v té midfázi. A každopádně gratuluju týmu Pogres. Máme tu, jestli se nepletu, pátou výhru. A je tak. Gratuluju. Držím palce týmu Sense of Stone do budoucna, je čas to otočit
A my se můžeme pomaličku, polehoučku začít připravovat po krátké pauze na další zápas. Mm-hmm. A budeme to mít Sense of Water proti Neurotiku, který si oba minulý týden připsali jednu výhru, takže jsem zvědavý, jestli kdo bude pokračovat v tomhletom win streaku a jsme tady hnedka v celou zase všichni. Všichni tady jsme zpátky a budeme hrát. Uvidíme se u další hry, přibližně za 15 minut.